Čau, ja ťa vítam pri ďalšom videu. Tentokrát to bude video, že budeme dávať na reakciu Fizzy Styla, takže ideme na to. Ideme reklamu. Nezdravé ďasná nám v tom môžu brániť. Nemám rád reklamy. Príčinám krvácania ďas je 6-krát účinnejšie a zároveň chrániť pred No, rob sa. Zlepšite starostlivosť o svoje ďasná s novým Meridolom. Mám dám preč? Nie, ďakujem. Dám. Několik extrémních challenge. Poslední, kdo opustí saunu, poslední, kdo opustí trampolínovou věž a plno dalších. Takže jestli tě zajímá, kdo byl ve všech nejlepší, tak sleduj. A rovnou si u toho můžeš dát náš nový Fizzy Drink s příchutí Ultrapolis, který právě teď najdeš v každé Jo, to by som chcel. Teda, Humi, jak se tak na to dívám, tak ty jsi tady v tom nejvyšším patře. To se tady nebojíš? Nebojím se, protože tady mám ochránce, pána Kocourka Boríčka, jako kosmonaut. Ja som počul, že Humi ho niekto napadol. To si niekedy pozrieme v ďalšom videu. Mám ho dokonce i na krytu, na tričko a i na ponožkách. No teda? A pojďte se kouknout, jaký tady mám výhled. Wow. To je rakečáka. No teda? Ten mě ochrání. No Humi, abych byl upřímnej, tak to tady je fakt pěkný. To je hlavně ten výhled. No, máš to rozhodně lepší než kluci. To určitě, ale když začne pršet, tak to bude hodně špatný. To asi jo. Já se jdu podívat na kluky. Tak jo, co nezačne pršet. Čau lidi, vítejte v mém druhém patře. Na tuhle člen jsem si připravil tyhle 4 Red Bully, abych to tady vydržel. A podívejte se, jak to tady mám krásně ozdobený. Mám tady plakát lovci klaunů. No teda, Domčo, ty jsi s tím fakt vyhrál. No to jo, ale nechtěl bych být Humi, protože já si můžu aspoň pověsit nástěnku. No, to je pravda, ale zase Humi má hezký výhled. No to jo, to bych chtěl mít taky. Co to je? Co to je, Víťo, přestaň? No, to je Víťa. Fizi, pojď se kouknout za mnou sem dolů. Je to víc vytuněný než u Domči. No, tak to nevím. Domčo tady má fakt hezký. No, ale já to mám lepší. Pojď sem už. Upřímně, Víťo, ty mě tím tabletem fakt překvapuješ. Mám tu dokonce i mikrovlnku. Přitáhl jsem si sem elektriku a udělám... Kto by si dal na trampolínu tento ako sa to volá? Mikrovlnku. Kto? Na čo to slúži proste? Niečo uvariť tam, či čo? Bože. K našim videím nějakou dobrůdku, víš, co to je? A jakou? No, mám tu popcorn. Jo, aha. Já si myslel, že si v té mikrovlnce přihřeješ třeba nějakou polívčičku. Ne, to ne, já si k tomu dám radši popcorn, ten je dobrý. No, dobrá, tak doufám, že si rozdělíš. Možná jo, když budeš hodnej. Lidi, jak můžete vidět, tak se momentálně nacházíme v mém 3. patře a upřímně, já tady nemám skoro vůbec nic, mám tady pouze peřinu a pár jídla a lidi, celkem si říkám, že se tady... Fizzy, to je dôležitejšie ako jedlo a pitie. Oni tam majú krásu, ale ty nie. Chápeš, ty máš lepšie, lebo jedlo a pitie je dôležitejšie ako úprava. Občas dost kejve, protože Humi se nahoře hejba. Jako například teď. Humi, ne... Kamo, Buďte o krok vpred s robotickým reklama! Husqvarna. Bože. Kto chce reklamu? Sa to už robí. Nech toho, nebo to tady sama spadne. Já si chci zaskákat. No, upřímně, víc už těch trampolín by na sobě asi bejt nemohlo, ale lidi, schválně, pokud byste chtěli další video s těmahle trampolínama, tak běžte dolů a klikněte natačit kolejku. A za každých 10 000 postavíme ještě jednu trampolínu nad tohle věž. Sám jsem zvědavý, kolik tady dáte lajku. Upřímně si myslím, že dohromady, když to sečteme, tak by tahle ta věž mohla být větší, než například Eiffelova věž. Je to hotový. Cože? Tak já se tady rozbalím. Co? To je vůně. Co, Víťo, já ti úplně závidím, dáš mi kousek? No, možná jo, když se s tím poprasíš. Co tam máte dobrýho? Kluci, já chci taky, ať je to cokoliv. Možná mám fakt. Víď, ako to otvoril Víťa, ten popcorn. Tak hneď po Domči sa musel ozvať Humi. Co tam má ten
Dobrýho, ja chci taký. Víťo, daj mi trošku. Ale nejdřív to musí vystydnout. No dobrá, Víťo, já chci taky. Tak jo. Už se tady celkem nudím, takže mě napadlo, že bych tyhle tenisáky mohl naházet tamhle do toho terče. Co? Tam je tady celkem 7 a než začnu házet, tak se posilním mým nejoblíbenějším pitíčkem, což je Monkey pitíčko. Wow, no teda, umí naspírej dost energie a pojď na to. Jsem fakt zvědavý, jestli to trefíš. To já taky, tak mi drž palce. Tak pojď. Ty jo, skoro. No? Opade se! No zdar! Nejvíc bodů, co jsem mohl hodit. No teda. Opade se! Čo to bolo? Cože? Končíme video. Dúfam, že sa vám, ak video páčilo, nezabudnite dať like, odber a keď chcete časť 2, tak musíte dať odber a like. Čus.